Ty jsi musel mít jako seznam přece jako. Co zapomenul, to nezapomenul v Praze si koupit nebo... Seznam holek, který po tebe prostě fakt stály, jako který tě chtěli a který ti fakt si museli líst sami do postel. Kde se chodili dopisy? No jako každý den ti přišel takový šus dopisů domů. A čet jsi to? Ty jsi to musel platit. A takže pošta mi pak vyjela jako, máte tady jako na účet nevolaného, ale jako doručovaného, že jo, tak doplatí tady ty známky, že jo. Jako na tou huben jako k velkou pusou, říkám, co tam, budu tam vykřikoval něco, jako, tam byl požen, budu hvězda, no. Budu tamhle, to říkám, aha, tak to já jsem, tady jsou takovýhle střelci, že jo. Tady Martin Hrnáč, zdravím vás u dalšího dílu našeho podcastu, tentokrát s hostem Julianem Záhorovským. Ahoj Juliane. Ahoj, děkuji za pozvání. Čau, děkujeme Štěpánko. Za to, že jsi přišel. Ahoj, já miluju ten jeho podcast. Jo, děkuji. Tak ahoj Juliane, 2004, teď mě to napadlo. Superstar, příští rok 20 let, je to možný. To a furt žiju, pořád žiju. A pořád žiješ ze Superstar. No to už dávno ne. A vzpomínáš někdy? Tak scházíte se třeba? Ne. Občas, jednou do čase sejdeme, ne všichni, ale vlastně poprvé jsme se sešli před nějakýma 3 rokama, když jsem to jako vymyslel, že pojďme se všichni setkat, protože to bylo nějakých 15 let od Superstar. A tak jsem se Šárkou, jsem se někde potkal, říkám, pojďme udělat jako spunktovat jako sraz. Že to. A tak Šárka se to jako chytla, tak dala mi to na starost organizovat, ale jak jsem flink a takový flákač, říkám, jak to dopadne, tak to pak se teda vzala na starosti Šárka, dala dokupy fakt celou produkci a asi 8 finále, nebo 7 nás asi přišlo a holky jako paní produkční režisér, porota přišla, fakt jsme to měli jako hezký. A pak od té doby jsme se sešli už jenom jednou a to nás bylo asi jenom 5, to jsme si dali takovou tolku Prahou na zmrzlinu a zase jsme se rozprchli. Ono to tak bývá, že ta první řada těchto reality jakoby show bývá nejlepší a i ta první Superstar, že jo, byla jakoby... No nejlepší a nejsledovanější určitě. Takhle, určitě nejsledovanější, no. O kom je slyšet? Určitě o té Anetě, že jo, je tak jakoby se o Šárce, protože zas má novýho chlapa. Tak Šárka si myslím, že začala i makat v nějakých muzikálech. Pána. No, tak pána. Má nového dědu. Ale Petr Vondráček je skvělý. Skvělý muzikant. Samer asi taky zpívá. Nevím. Že jo, Samer taky zpívá. Nevím, jestli má novýho chlapce, to nevím, ale nějak asi taky ještě zpívá. Samer byl z Děčína, že jo. Takže. Štěpánka je z Děčína právě. Víš, tak proto to řekla. Z Děčína. A ty jsi z Pardubic a teďka v Praze teda? Teďka jsem v Praze, ale momentálně se opět přesouvám zpátky do Pardubic konečně. Jo, proč? Nechci žít v Praze, no. Už mi zase ta Praha stačila, už to tam jako... Už jsem tam člověk jako... Našel jsem si sídlo už jako snad jako navždycky, tak jako že už tam člověk pořídil bydlení, tak už se tam jako stěhuje. Už mě ta Praha nebaví. Já jsem taky z města Perníku. Tam jsem si byl teďka kupovat auto, potřebuji druhý auto a nakonec jsem si ho nekoupil, protože jakmile jsem si ho zaplatil, sednul jsem si do něj, tak ani nejelo. Takže jsem si jako, že mi vrátili peníze, já jsem zase zpátky vlakem. A to bylo jako v autosalonu, nebo jsi to tam kupoval někde? Ne, nějaký vojetý od nějakého soukromníka, ale byl jsem se s ním jako projet. Takže ráno jsem jel pro to auto, v 7 ráno jsem šel na vlak a jediný vlak měl zpoždění a to byl ten můj do toho Ústí. Tam překopil nějakou trať, no tak prostě po nějakých různých peripetích, ještě na úřadech, kdy to nešlo přepsat a všechno, jsem si do toho auta sednul, že tady jdu domů a začal se z něj kouřit a ono nejelo, takže jsme si nějak dohodli, že mi vrátili peníze na štěstí, za tím ještě odskrát, děkuju tamhle do kamery. A zase jsem si sednul na vlak odpoledne, jel jsem zase vlakem zpátky. Krásný výlet, máte z náměstí vidět tu skálu takovou, to se mi jako líbilo, to jsem říkal, to snad ani není v Čechách, moc jako hezké. Mariánská. A v Ústí je pravda, že příroda na tom severu Čech je opravdu krásná. Ale... Viděl jsem lanovku na Větruši. No, tak se budeme bavit o Ústí dneska. No, klidně můžeme, není město Perníku tak, jako Juliane, město Perníku. Ano, Juliane, já jsem ti chtěl říct, že ty jsi pro spoustu holek byl ten graf tý Superstar. Jako jak byl? Jak dál? Štěpánko, můžeme se bavit spolu. Když taková příjemnější, ten Martin opravdu jako, tak jdeme dál, co tam máš dál, Štěpánko? No prosím tě, a kdo tě tam tehdy přihlásil? Já sám, ale vlastně na paradoxně zákaz mýho táty, že ten jako by nechtěl, abych tam šel, ten chtěl, jako, abych ještě víc jako třeba v té muzice makal, protože já jsem třeba, dobře, nějakým na piano jsem třeba začal hrát třeba od druhý třídy, pak jsem k tomu přidal nějakou flétnu na chvilku a to jsem pochopil, že nebude úplně nástroj pro mě, jako něco takhle držet před pusou. A Ne, dobrý, já pískám potom jsem, dobře. Potom jsem k tomu jako přidal kytaru. Jo, takže to se nějak profilovalo, nějakou kapelu jsem měl, a takže jsme tak nějak hráli po Pardubicích, nějaký ten náš punk rock nebo cosi.
A táta si myslel, že na to ještě jakoby nemám. Máma řekla, hele, OK, tak ve škole to nějak zařídíme, nebo prostě jak chceš, dělej, co uznáš za vhodný. Takže já jsem tam měl vlastně jakoby trošku přes zákaz. No. A to, že vlastně jsem tam ani nešel, abych jako uspěl, protože my jsme tenkrát vůbec, když tam nebyl Facebook ani YouTube, to je, my jsme opravdu dinosauři vlastně. Moje vlastně první deska vyšla ještě na MC kazetě, co se přetáčela tuškou, když jsem měla baterky do Walkmana, že jo. Takže vlastně jo, to se dělalo vlastně takhle. Ty děti, jo, co jsou teďka v těch soutěžích, tak mají hnedka na Instagramu 20 tisíc a všechno už jako jedou online, my vůbec. No, ale pravda je, že teď se to jako nevím úplně, no, ale se to nesleduje, že jo. Teď no, že ty sociální sítě, takže jo, u nás jako nebylo nic. A já jsem vlastně chtěla říct, ale ta sledovanost prostě toho. A ta sledovanost potom byla daleko už větší. My jsme měli tak jako tu kliku, že my jsme byli vlastně první. Jo. No, my jsme byli první a nic takového doposud tady nebylo. Ale to musela být hrozná euforie, nebo jak jsi to prožíval vůbec? Jako? Tenkrát to člověku ani jako nedošlo vůbec. Ne. My jsme tam vlastně šli úplně jako nepolíbený, že jsme vůbec nevěděli, co je reality show, co je vlastně pop idol zahraničí, což já vůbec nevěděl, protože kdo neměl satelit, tak ten to vlastně nevěděl. Takže tady byly jenom nějaké rozjezdy pro hvězdy, jaká růzo show nebo něco. Tam jsem se jako hlásit nechtěl, aby mě případně můj zpěv nebo moje nějaký vystupání hodnotil nějaký, teďka nechci někoho urazit, tanečník nebo ten, co nemá vůbec se zpěvem nic společného. Jo, aby mi říkal, jo, tam to bylo trošku falešně tohle, tak jsem říkal, tam já prostě nepůjdu. A najednou se objevilo nějaká takováhle soutěž, bude tam velká hvězdná porota z hudební branže, která vám řekne, jestli na to máte nebo nemáte, tak tam vlastně člověk šel. A vůbec jsem nečekal, že prostě bude člověk furt postupovat dál a dál a že se někam jako dostane. Na druhou stranu, kdyby člověk věděl, že tam je nějaká hvězdná pěchota, tak tam ani nejdu, abych tam případně jako neskončil. Ale to, že se člověk jako dostával dál a dál, tak to bylo jako dítě jako spíš jako náhoda, nebo nějaký musel člověk předníst Nesestříhanou verzi ve stylu Hranáč najdete na Hero Hero. No tak nám řekni teda, jak to probíhalo ten víkend. To vypadá, že se tam dělo něco zajímavého. Ne, tak zajímavé byla to prostě dřina. Fakt to jako byla dřina. A když vy jste ten pořad viděli poprvé, vlastně v neděli v 8 večer, tak my už ho za ten víkend jeli snad po 6. Jo. Že vlastně v pátek. Vy jste to jeli takhle dlouho, jo. Kdy jsi věděl, co budeš zpívat? No, to už se rozhodlo hnedka v neděli večer, v tom předchozím kole, když víš, jestli vypadne nebo ne, tak si dostal seznam písniček jako na výběr, jako každý zvlášť, nebo byli jedny hromadný, a kdo si vybral dřív, tak ten jako měl. A do pondělí jsi musel říct, co si teda vybíráš. Kdo potom skočil vždycky jako první? Nebo to, ne, to záleží, nemáš to nikoho, kdo to hned sebral pro sebe? Tak já jsem si vždycky jako na to chvilku díval a někdo řekl okamžitě tohle, tak už si věděl, že ta písnička není. Aha. Ale asi se nestalo, že bychom se jako hádali o jednu písničku, to asi určitě ne. A řekni mi, nějakou chybu si udělal, nějakou, že jsi řekl, tuhle jsem si neměl brát. A nebo naopak, jako tu jsem si vzal dobře. Já myslím, že spousta písniček šla vybrat jako jinak. I ten můj samotný výběr, že jsem mohl říct jako něco jiného, že potom se člověk zbytečně zaškatulkoval někam jinam, než měl. A pak tam byly taky jako různý jiný věci zákulisní, že když jsi vybral jako nějakou písničku, na který jsem třeba potom jako vypadl, tak pak se i ta kapela třeba omlouvala, že když jako poznali, že nejsem zase takový idiot, jaký jsem jim připadal, což mám teda problém se spoustou lidí, že si to o mě myslej. Tak jako říkal, že to fakt třeba zahráli až moc těžce. Že jsem to asi nemohl úplně jako skvěle dát, tak jak by to, aby to jako dobře vyznělo, ale taky jsem se v té písnici necítil. Takže se to já jsem tě zrovna viděla v nějakých kabátech nedávno, když jsem viděla, že budeme dělat rozhovor, tak jsem si a vylítl na mě ty kabáti se zpívat. Jo, tak jasně, tak protože mi vždycky kritizovali, že jsme dvakrát předtím zpívali činásky, tak už mě se škatulkovali tam, tak si člověk vybral jako jinou rokovou písničku a zase prostě. Ale jak to teda probíhalo? Zpátky se vrátím teda oklikou. Máme dost času, jo? No, máme. Tak jako v pátek se tak nějak začalo zkoušet první zkoušky. Jako celý týden se něco dělalo, nějaká choreografie nebo nějaký nácviky té písničky. A v pátek už jsme jezdili na tu Brumlovku, která vlastně už dneska stojí, nebo zase už stojí, protože jak bourali, postavili něco nového. Nevíte. My nepražáci, jako. Ale to nevadí. Takže to je tady kousek, ne? Nebo ne? Nebylo to tady? Jo. No, že jo. Ty jsi skvělej. To je nic, co vím, jo. Takže jako jsme přijeli na první pátek se potkat s tím pódiem, s tou kapelou nebo něco, tak jsme se to jen tak jako zběžně zkusili. A v sobotu začaly ty pravý zkoušky, že fakt jako jedeš, i už ti režisér říká, jaká kamera se máš dívat, kam je řáb, tohle, támec to. To si šedeš poprvé, pak máš nějakou kostýmku, pak si to šedeš po druhý už tak nějak jako něco a neděle už jede jako na ostro, že tam přijdeš ráno, už tě oblíknou na líči, jak máš bejt, jedeš jako ten přenos jakoby generálku jedeš a to musí být třeba na minutu přesně, na vteřinu. Že můžeš to jako natáčet, ty kamery mají blízko u tebe a ono se to už bude prostříhávat s tím, jasně, co bude večer s těma divákama. Právě, takže ty už to vlastně jedeš
po druhý, po třetí, po čtvrtý za ten víkend a už si říkáš, no tak už, ty, jako už, ať už je to za mnou. Ale v neděli večer v 8 to jde teprve jako na ostro, takže tam teprve ještě musíš ze sebe vydat to, co jsi ještě jakoby nevydal. No. Já nevím, jestli se to třeba stalo teda tobě, ale já vím, že když prostě něco kazím, a přesně čtyřikrát bych to zpívala, tak tam tu chybu udělám vždycky. Stalo se ti nebo někomu jo, tam, určitě. Že prostě, a vlastně už byste to měli umět, už to zpíváte jo, po čtvrtý za ten víkend, milionkrát v týdnu a stejně ten člověk zase tu chybu udělá. Je tam jako. Prostě živej, to je prostě živej přenos a to se prostě děje. Hmm. To prostě, když tisíckrát po schodech a v jeden moment, když si to jako pustíte někde, tak vidíte, že já jsem tam někde na těch schodech zakop. Šel jsem po nich tisíckrát nahoru, kdy už mě snímá ta kamera, já jsem tam jako zakop, že prostě víš, že tam ty schody jsou. A stejně si jako natáhneš nebo něco, tak... Hele, Martin se chtěl zeptat, že pak muselo být hrozný halo, že jo? Nějakou tu dobu prostě, no vy jste byli na výsluní, to bylo úplně, muselo být šílený. Ty jsi musel šílený. Mít sex list, ne? Jakože... Co to je? No, jakože prostě musel z toho mít hodně. Těch, holek, no, faninek. Nabídek. Počkej, až ti udělám pro verzi na YouTube, ty jsi musel mít, ale hodně jako, ty jsi musel mít jako seznam přece, jako... Co zapomenout v Praze si koupit, nebo... Seznam holek, který o tebe prostě fakt stály, jako který tě chtěli a který ti fakt asi museli líst sami do postele. Fakt? No, já nevím. Řekni mi to, jak nevím. To je. Tak to já nevím, co o tom samozřejmě gentleman nemluví. Ano. A samozřejmě bylo mi 18, takého menšího nebo okresního města, člověk je v Praze, tak seš to úplně ze všeho vykulenej. Párkrát přijedeš metrem stanici, nevíš, kde seš, tak to byla jako úplně jiná doba. Teď by to člověk samozřejmě asi střídal jinak, ale tenkrát člověk 18 byl jako člověk takový, jako seš vyklonej z té Prahy, seš vyklonej, jaký, na jaký chodíš večírky, nebo potkáváš lidi, který spotkává v televizi a říkáš, a oni tě jako zdravěj a plácají si s tebou, chodíš s nima jako natáčet ty pořady, říkáš, a nebo nevíš, co se s tebou vůbec jako děje. A kdy ti hele, stalo se ti? Ale tenkrát se ještě chodili dopisy, paradoxně, takže nebyly žádný Instagramy, Facebooky, kde se chodili dopisy. No, jako každý den ti přišel takový štus dopisů domů. A čet to? Jako snažil jsem se a člověk jako hodně jezdil, že odpovídali jsme, posílali fotky zpátky podepsaný. To nějaký Instagram, že si hnedka tu holku nebo toho kluka najdeš hnedka, kde chceš, jak chceš a projedeš si Facebook, Wikipedii a najednou o tom člověku víš. Nějaký věcí tenkrát nic takového nebylo, že jo. To prostě byla úplně jiná doba. A paradoxně za ty dopisy jsem vlastně ještě teď poště musel platit, protože občas ty lidi poslali to bez známky. Ty jsi to musel platit, a takže pošta mi pak vyjela, jako máte tady jako na účet nevolaného, ale jako doručovaného, že jo, tak doplatit tady ty známky, že jo. Takže já jsem ještě doplatil ty známky těm lidem, co mi to občas jako posílali bez známky. Ale legrace potom byla, že vlastně lidi nemuseli znát ani moji adresu. Že napsal jenom Julian Zárostý, Pardubice. A ta pošta věděla už, jako kde to je. Takže až to poslal až je z Ostravy nebo něco, tak už ty poštačky viděli, kam to má jako nosit. A co u baráku? Bylo halo? No u baráku halo, ani ne, ale jako seděli tam jako holučky třeba holek naproti u paneláku a čekali, kdy výjdu ven a tak. A třeba občas, tenkrát byly ještě pevný linky, že jo. Takže jako lidi třeba ve Zlatých stránkách, to byly taková knížka, takový telefonní seznam akorát papírovej, pro ty, co to možná neznají, tvojí mladší posluchači a diváci, tak tam vlastně bylo naše číslo domů, že jo. Takže jako nám zvonila pevná linka permanentně. Já jsem to jako nezvedal, protože když jsem vedle toho seděl a zvonil to, říkám, hele, sorry, nezvedám to. Tak přišel děda zvednout to, že jo, a on slušnej. Co si přejete? A to je doma Julian. To víte, že jo, pojďte si ho vzít. A říkám, dědu, nejsem tady. Tak jsi to jako vzal, že se s těma holkama teda popovídáš, ale většinou to bylo jenom, no prosím, halo, a začal, jenom se smáli a byli ticho, že jo. Tak je to takový, jako, že čekáš, co bude. Zeptáš jich, jak se mají, oni nic neřeknou, tak to zase položíš, no. Byla krásná doba, ne? To vypadá, ale fakt opravdu jak pravěk, když takhle no to je, to samozřejmě, linky. Že to je pravěk. Hele, kdy ti to tady začalo líst jako na nervy? Jako za jak dlouho, nebo lezlo ti to vůbec někdy na nervy? Jako, že jsi řekl, už toho je dost, že jsem chtěl mít klid. Přišlo něco takového? Ne, tak ta muzika mě bavila a baví furt, tak člověk jako ty koncerty jezdil, ale sám ví, že s tou slávou přichází... Nesestříhanou verzi ve stylu Hranáč najdete na Hero Hero. A takovou největší blbost, co jsi o sobě přečet, vzpomeneš si, co třeba opravdu byla úplná kravina, že o tobě někdo něco napsal v novinách? Ježiš, já vůbec zase jako úplná blbost, jako naštěstí já jsem nebyl ten vymetač večírků a takový bulvární typ, že jsem se tomu spíš jako vyhejbal, nebo jsem moc jako neobrážel tady ty akce, aby o mě mohly vycházet nějaký takové blbosti. Takže jako maximálně to, že ani nevím, co se jako napsalo. Nic takového snad ani jako nebylo. Jo. Musím říct, co by mě fakt zasáhlo, z čeho by si člověk řekl, tyvo, tady to mě jako mrzí, že se o mě napsalo. Hele, a tak si dodělal teda tu vysokou školu a co jsi šel dělat? Já jsem vlastně vystudoval komunikaci a PR, taky ten
protože jsem k tomu, jak jsem říkal, jsem nastoupil na tu elektrotechnickou průmyslovku, co jsem si myslel, že byla taková jako prestižní škola, měl jsem super známky, vzal mě tam bez zkoušek, chodil tam můj strejda, asi mám i brácha, děda byl taky takový jako elektrotechnik jako zkušený, že tomu rozuměl, říkám, OK, tak budu mít aspoň doma pomoc, ale měl jsem to měl zase kousek od baráku, tady jsem tam jezdil na bruslích, že jo, a bylo to taky jako fajn a free, jako škola, klučičí, dobrý kolektiv, sranda, ale vůbec mě to nebavilo. A tak, když jsem v tom zákulisí toho Superstar, všechno k té komunikaci, k těm rozhovorům, a tak jsem si říkal, že tady to mě jako mohlo bavit, tak jsem si hledal právě tady ten jako obor komunikací a PR-ko, a potom jsem vlastně šel jako tiskového mluvčího někam, tady do jedné pražské velké firmy, specialistu komunikace a různě, jak se to jmenuje, PR specialista, to jsou různě jako názvy, ale prakticky je furt jenom pořád to je to samý. Tiskový mluvčí, ano. Nebo ne tiskový mluvčí, ale jako pořád řešíš nějaký tiskový zprávy, komunikaci a tak. Že? Teďka se k tomu přidali ty sociální sítě, což je jako i ten fenomén to, jako toho dneška. Že to je jeden z těch komunikačních kanálů. Takže člověk jako pak prošel různýma těma profesema, které jsou jako v té komunikaci. V různých firmách a tak. A v současnosti teda? Počkej, to řeknu já. Jo, promiň, že jsem se lekla. Se omlouvám, ale já jsem právě. Co chceš na mě prásknout? Ale ne, já jsem právě chtěl říct, že když jsi teď řekla o té současnosti, tak to bych chtěl říct já, že Julianovi se daří na sociálních sítích. Ty jsi určitě ne. No, ne, tak teď si vypustil několik virálních videí, zase jako nebuď zbytečně skromnej. Ne, tobě se daří na sociálních sítích. Já jsem si k tomu šel čuchnout, protože jsem narazil nějaký tvoje videa, což musím teda tady říct tě pochválit, že ty seš ten, kvůli čemu jsem to jako začal i točit, nebo primárně jsem si to šel zkusit. Jo, protože jsem někde jsem asi před rokem narazil jaký Martin Hranáč, říkáme, že ten ještě žije, jako víš, že prostě říkáš si, co tady ten kluk tady dělá. Říká si každý. A prostě nebo prostě vidíš nějaký video, tak říkáš, že to bude trapný, tak ho swipne, že jo, říkáš, to mě nezajímá, protože jedeš jenom muziku a tohle. A pak zase nějaký další video, že jo, někdo ti to pošle, tak si koukneš, říkáš, to je vtipný. To jako, to asi zvládne každý. Zase to odložíš, víš, a prostě. A jedeš tak dál, pak jsem tě začal sledovat, že jo, říkám, tak vtipný videa se hrnuli, že jo, tam vidíš ty miliony views a tohle, říkám, ty vole, to musí být přece jednoduchý to natočit. Tak na ten poput právě jsem si řekl, zkusím to taky. A ona to přestane být p***l, jak mě zapneš nahrávání na telefonu. Tam to skončí a víš, že je to fakt tvrdá dřina natočit vtipný video. Ty nevíš, který zafunguje, který ne, sám to moc dobře víš. Že prostě si říkáš, ty to je takový energie a musíš to vydávat minimálně jedno video denně. Ty jsi mi taky párkrát psal, že musím aspoň dvě denně, víš, fakt to tam hrnout, ale já jsem na to línej. Mě to zase tolik jako nebaví, nechci být toho otrokem. Takže teďka jsem měl nějaký dva měsíce, že jsem si dal takový jako challenge, aspoň jedno denně prostě video natočit. Vždycky třeba v 6 večer ho prostě vydat, ale během toho člověka, teda bokem toho člověk řeší ještě práci, muziku hlavně, že jo. Nějakou rodinu, výlety za rodinou a tohle, koncerty a tak. A ještě k tomu jsem si dal to video, který vždycky v 6 večer jsem chtěl vždycky pousnout v 6 večer. A třeba v 5 odpoledne jsem já ještě neměl nic, že jo. A pak už cítíš ten stres, říkáš, ty lidi na to čekají, prostě ty jsou takový fanoušci, prostě víš, a já prostě musím dát to video ven. Tak přemýšlíš už od rána, co vlastně budeš točit a seš tam tak jako... Staneš se trochu otrokem teda. Seš prostě tím otrokem těch sítí, tak jsem řekl, ale a dost. Takže před nějakýma 14 dníma jsem s tím jako skončil, jsem si jako dokázal natočit jako nějaký virální videa, že říkal, takže jsem mi povedl nějaký, který má třeba 2,5 milionu views, tak na to jsem taky potom reagoval, začal mě Martin Zahranáč sledovat, jsem říkal, o můj vzor, protože to mě je... začal sledovat prostě, to mě jako těší, že prostě tady ten člověk, díky kterému jsem začal já točit videa, vlastně jako jsem nebo aspoň si to zkoušet, já nechci být jako influencer nebo živit se tím Instagramem, což ti potom taky řeknu k tomu své, na tvoji osobu, nebo to řeknu rovnou, že mě jako překvapilo, že vlastně... Ty máš furt klasický zaměstnání a ten Instagram máš jen fakt jako koníček, což je jako super, protože stejně má views zásahem a tím bys na to už každý jiný vykašlal. A jel by jenom to je to, že je prostě follower celebrity a vbrážel by premiéry v kinech, vole, a nevím kde všude. Ale my jsme se shodli, že Martin potřebuje vždycky do práce. A ty prostě jede... Jsem středný, já potřebuji do práce. A ty prostě to je fakt jako fajn. Takže jsem si říkal, že jo, ten kluk zase nemůže být úplně blbý, jak jsem ho měl, promiň, před 20 lety, jsem tě tam viděl. Já jsem se taky choval hrozně. Jako po té Becherovce, takže jsem jako říkal, tyjo, fajn. A jenom mi přišla první jako hlasovka od Martina, jako že mi chválí, ty videa jsou vtipný a všechno. Říkám, ty vole, ten člověk si asi se mi dělá prdel, protože on s tím to točí on, tím zásahem a s těma scénkama, jak to prostě vymyslí, to mi jako nenapadne zatím. Teda, nebo víš, já jako... musím říct, že mě moc baví právě ten tvůj humor. Mě baví v tom, že on je prostě jakože víš, jako ten nadřeň. Můžete stáhnout ty světla? Nebo a já moc často ale lidi nesledu. Já moc často lidi nesledu. Ale já jsem si taky dal záležet. Ne, tak jsem se díval a říkal jsem si, jo, to je vtipný video, víš? Ale jako, víš co, pořád tam nebylo to sledování, ne? A potom mi dostalo video, to se někdo podívejte,
Podívejte se. A máš sledování potom, já to zase začnu. No, to řeknu, ty máš Instagram, tak to řekni. Instagram Julián Záhorovský, podívejte těžký, se. No, těžký, no. Tam jsou tak vtipný videa, který jako, mě to hrozně baví, ten tvůj humor právě, že se mi hrozně líbí. Ale to tvoje virální video, pojď k tomu virálnímu videu. Tak to ono už je víc, jak jsi říkal. No, ano, ale to největší má teď 2,5 milionu zhlédnutí. Asi jo, a člověk je to 34-nová prostě... Nic vlastně, 34-nový. A který to je? Prostě... Je to srovnání, jak utíkáš z práce ve 20 a 40. Prostě to natočí za 10 minut, udělá to 2,5 milionu, pak tady točíš klip za x peněz a udělá to 30 tisíc views. Říkáš, tyjo, to je tak demotivující úplně jako dělat něco jiného než tohleto vlastně. Což té generaci teď jako nezávidím a nechtěl bych být právě odkázaný na ten Instagram zpátky k tobě, že vlastně člověk ten Instagram... Bych řekl, že to, nebo ty sociální sítě jsou jako oheň, dejme tomu, jako dobrý sluha, ale zlý pán. Že jakmile tě pohltí, tak seš prostě v prdeli. Tak už chodíš jenom s telefonem, kontroluješ komentáře, jestli ti lajky nabíhají a tohle. Takže proto jsem si teďka odhodal zase 14 dní jako voda, jsem to prostě vypnul. A první dva dny prostě bylo, ty lidi čekají a chtějí to video a budou mi psát. No. Samozřejmě hovno, lidi se zase rozprchují někam jinam. No, že? Já prostě, to mám, já to no. Že vlastně, uvažuju, že vlastně člověk si od toho fakt musí zanechat ten odstup a nechat se pohltit. Každý ho to potom pohltí, protože vidíš, jak ty views rostou, ty followers, jak ti rostou a tohle říkáš. Ty vole, tohle, já to nedělám kvůli spolupracem, že by mi už nějaký firmy psali, říkám, hele, já jsem to za A moc malej a za B prostě nechci mít firmu, že udělám tady spolupráci něco na měsíc, na to je moc brzo, já si to jen tak jako zkouším, čekuju, jestli to dokážu a umím, protože sám ty sociální sítě vlastně dělám v pracovním životě, tak mě potom vždycky baví, když člověk vidí na Instagramu nějaký prostě social media specialista, prostě víš, a tohle, a tamhle má 700 followerů, prostě víš, a spravuje stránky někomu jinému. Říkám, ty vole, když ty se chlubíš, že děláš tohleto, tak tvůj profil musí nějak vypadat, že jsi něco na tom aspoň tam dokázal, že prostě máš ty lajky nebo views, že to víš, jak to máš dělat. Nemusíš tam furt něco cpát, ale když se budeš ucházet někde o práci a ty lidi si o tom něco zjistí, dneska už všichni najedou Instagram, Facebook, jak se chováš na Twitteru, víš, jako na LinkedInu a tohle, si o tobě už ty HRisti všechno zjistí. A pak jako vidějí, ježiš, tak tady ta holka nám bude dělat, nebo kluk dělat sociální sítě, nebo to nám bude dělat sociální sítě dneska, že jo? A má to prostě 700 followerů, co nám tady to chce vlastně jako radit. Víš, jako... Tak člověk si to šel jen tak jako zkusit, že to jasně, ne, dobrý. Ty jsi jako říkal, že teda jenom 10 minut ti to trvalo, jako no, natočit, ale asi přijít prostě, na to, co na hele, to prostě, taky mi psal Martin, že nikdy nevíš, jaký video bude virální, jaký ne. A my někdy točili. A potom jsme psal super větu. Nesestříhanou verzi ve stylu Hranáč najdete na Hero Hero. Ale ty budeš mít ty sociální sítě, ty je teď rozjíždíš a určitě chystáš nějakou desku, ne? No, rozjíždím, já zase... Rozjíždíš. Zase nechci být právě, když si vlastně řekneš, že budeš tady ty virální videa, sice je to asi dneska nějaký měřítko trošku i úspěchu, co tak ty lidi berou, že to jsou vlastně ty čísla, které jako děláš a jsi jako dobrý. Ale vlastně, když tě zítra nahlásí 10 lidí a ten profil ti smažou, tak celá ta práce je takže člověk jako nechce být pod rokem toho instáče, který ten profil může zítra skončit, protože taky ti asi smazali nějaký video, ten Instagram tě omezil dosahy prostě na pár dní, na týden, na 14 dní, prostě nemohl přidávat takovou tu trendy muziku, nemohl si dát tohle, filtry jsi neměl a tohle, protože tě někdo nahlásil za nějaký video. Takže prostě pořád je to nějaká platforma, kde nejseš úplně svým pánem, kde tě pár magorů může okamžitě ten tvůj profil zlikvidovat paradoxně, nebo tě ukrást, víš, a všechno. A celá ta tvoje práce je vníveč a pak pro ten svět vůbec neexistuješ. Protože ty lidi nepůjdou a nepůjdou si tě hledat sami jako co je s Martinem, nebo co je s Juliánem Záhorovským, že není na Instači, každým úplně. Ale našli si ti nějaký lidi zpátky takovým tak sociálním sítím? Ono vlastně paradoxně mi to pomůže v tom, já jsem zase klepal na stůl, to bylo tak decentní, pardon. Ono vlastně mi to pomáhá i v tom, že mi ty lidi už znají těch 20 let, nebo před těma 20 lety, takže teďka mě zase paradoxně znovu objevějí. A chodí mi zprávy, je Juliáne, to je skvělý, posílají mi, jak třeba, teďka mi psala nějaká holka, jaký bylo 7, jak sedí v kuchyni, jaký nějaký pribináček a za něj můj plagát, víš, jako, je to je skvělý, já jsem ti fandila, ty seš ještě pořád, ty ještě žiješ a točíš vtipný videa a děláš hezký písničky, nejenom objeví ty písničky skrz to, co já dělám třeba do filmu a tak říkají, ty vole, super, takže jako mají ty lidi jako na co navázat ke mně. A jo, ty vlastně jsi dělal mě, i filmovou že, muziku. Že vlastně pro mě není, že já pro ně nejsem úplně jako neznámá tvář, což může být paradoxně dobrý, když mi tenkrát třeba ty lidi fandili nebo mě znají. Pro co jsi všechno točil nebo skládal teda písničky? Já jsem dělal zatím písničky jenom doposud pro dva filmy. Pro dva filmy a třetí je teďka tak nějak jako, já nevím, kdy to vyjde, ale ještě je něco v jednání, tak uvidíme, jestli se to podaří dál. To je po čem může to už no to jo, bylo, jednička že jo? Jednička i dvojka s tím Langmajerem a Polívkou, což byl jako můj splněný sen.
udělat. To je hezký, kdo tě oslovil? To je pěkný. To je taková krásná, tak jako historka, že když jsem začínal hrát na kytaru v těch 15, tak tenkrát byly ještě taky ty filmy s těma velký trailery, víš, a velký ty muzika k tomu, velký písničky Celine Dion a Aerosmith a tohle, čak člověk seděl v tom kině, nebo koukal na tu televizi a tam běžely ty celý titulky a tam hrál Armageddon, ta písnička, že jo, a tohle, říkáš si, to by byl takovej sen, prostě jednou sedět v tom kině, aby to ani vůbec nikdo nevěděl a tam by hrála ta moje muzika, ta moje písnička, tam budou ty titulky, víš, a prostě to bych si tak děsně přál. Bum, právě za pár let se to prostě splnilo, a ne jednou, a naprosto skvělých filmech, které byly fakt jako jedny z nejnaštěvovanějších ten daný rok vždycky a dávají to třikrát za rok v televizi, čtyřikrát, víš, to opakujou a to. A lidi na to rádi vzpomínají, pak třeba řeknou, je, tady tu písničku si dělal ty, Juliane, to je moje nejmilejší a prostě vůbec nevím, že to zpíváš ty. I díky tomu Instagramu si to pak tak jako ty lidi spojí. A jak jsem se k tomu dostal, no vlastně jeden z mých nejlepších kamarádů vlastně třeba Jirka Mádl, a ten taky začal potom točit svoje filmy, že jo, nebyl jenom herec. A tak mě jako oslovil, abych mu napsal písničku do jeho filmu Pojedeme k moři, se to jmenovalo. Tak je. Přesně mi řekl, jak to má znít, mě to nějak jako napadlo. Do druhého dne jsem mu jako poslal, říkal, jo, je to super, skvělý, paráda, a nakonec se tam ta písnička jako nedostala. Tak jsem byl trošku zklamaný, protože jsem říkal, k jakému režisérovi já se kdy dostanu. Víš, jako už je 10 let po Superstar 12, takže už nějak, to už vůbec nikoho nezajímám. Ty už mají svoje koně, úplně ty karty jsou rozdaný jinak. A jediná šance byla k tomu Jirkovi prostě se tak nějak jako z kamarádství přisrat, když mi oslovil sám, že by tam byla ta písnička aspoň jednou v životě to prostě zažít v tom kině. Tak to prostě nedopadlo, bohužel jsem řekl, OK, Jirka točí film, prostě dopadlo to skvěle, na to se podívejte, to je fakt parádní film. A říkám, prostě to nevyšlo, vyjde to třeba jindy. Ale už jenom ta šance to prostě tam napsat bylo, víc než jsem kdy čekal, že se vůbec tomu filmu jako přičuchnu. Nikdy jsem nechtěl být hercem, protože to nemám, ta mluva je špatná, to vím, ten hlas je divný na mluvení a to, ale paradoxně, potom mi za dva roky Jirka volal, říkal, hele, jeden rejža hledá prostě písničku do filmu, tak jsem mu poslal tady ty tvoje skrytý city, protože já mám od vás jako nejradši, nebo od tebe, co jsi napsal, tak jsem mu jako poslal, víš, co se stane. Říkám, ježiš, Jirko, tak já věřím, že jsi to neposlal nějakému režisérovi, který točí prostě úplný braky, víš, za který film by se člověk styděl, a nemůžu jako volat ten rejža, že to je skvělý, že mu to tam prostě sedí, že tu písničku jako chce, no já jsem vyskočil v kanceláři na stůl a začal jsem řvát, vole, paráda, že jo, skvělý, nikdo nechápal, co se děje, že jo. A to bylo jako půl roku do té premiéry, že jo, ještě jakože to. A já jsem snad každý týden tomu režovi volal nebo psal, jestli to fakt jako platí. Víš, že prostě přišla mi jako smlouva, tak jsem to jako podepsal, jakože OK, užití práv a tohle. Kolik za to chci, říkám, já to nic nechci, prosím vás, ale to tam dejte, já to chci tam prostě v tom filmu mít. Nevěděl jsem, o čem to je, kdo tam hraje, prostě víš, jako jenom jsem věřil tomu Jirkovi, že to dal tomu dobrému režisérovi, kterým jako on jako to věří. A dopadlo to prostě skvěle. Takže i když jsem podepsal jsou dobrý ty komedie. I když jsem podepsal tu smlouvu, tak jsem mu pak stejně za týden volal, hele, bude to tam jako, víš, jako už mě nech bejt, já to stříháme, je to tam nazdar, že už prostě mi pak ani nebral telefony občas, jak jsem to tam těsně chtěl mít, že jo. A paradoxně jsem se poprvé s tím režisérem potkal až na aftermaidanu toho filmu, že jsme se do té doby vůbec jako nevěděli, že jo. No a rok se s rokem sešel a oslovil mě jako podruhý, že a toho si právě cením asi nejvíc, než že tam ty písničky jako by jsou, že prostě nějak jako jsou mezi lidma. Ale že vlastně takový člověk, který točí film za bambilion, za x desítek milionů korun, s těma největšíma hercema, tady nejlepšíma a tohle, na který bude chodit 100 tisíce lidí a každý rok to budou dávat v televizi, tak jakože osloví mě. Hmm. Že prostě, že třeba ve mně cítí, že tam jako nějaký potenciál je, nebo že nejsem úplně vymatlaný kretén, že prostě to dokážu něco napsat, že ty moje texty nejsou úplně blbý. A že řekne mě, že ten může zavolat komukoliv. Jako. A každý udělá rád písničku do filmu, protože to je reklama jako kráva k tomu. Tak to mě jako těší na tom nejvíc, že to vlastně projde přes tohle člověka, který řekne, jo, to se mi líbí. Tak to je taky prostě pro mě, jako, že v té muzice nejsem úplně jako loser. Hele, a jaký jsou teda tvoje plány teďka? A pojďme na ty pracovní a možná i na ty soukromí. Na ty říkal soukromí, jsi, ty máš nějakou holku. To bude na Hero těch Hero. Nesestříhanou verzi ve stylu Hranáč najdete na Hero Hero. Takže a o čem je vlastně ta písnička, kterou si už můžeme poslouchat? Ten klip. Ta je vlastně paradoxně o těch sociálních sítích. Tam je vlastně hraje Jiří Plojhár hlavní roli. A je to o tom chlápkovi, který prostě jako sedí doma, kouká do počítače, do mobilu, všude a najednou se jako podívá ven z okna, zjistí, že ten svět je venku a vlastně vyrazí ven si užít centrum Prahy prostě celý den s foťákem, jde na lodičky a jak prochází si starý centrum a je vlastně z toho úplně jako nadšenej. Mává na lidi, nikdo mu to jako nevrací, protože všichni jsou zahleděni do těch mobilů a nikdo si s ním povídat nechce. A on je vlastně potom na konci dne úplně spokojený, protože zažil ten reálný krásný život. A nebyl doma u toho mobilu na gauči. Jako no.
Kde se bude hrát videoklip? Kam na to dáš? Jak kam to dám? Kde se to hrálo? Jo, kdy se to hrálo? Teďka mluvíme, my jsme v budoucnosti a mluvíme o minulosti. My jsme v přítomnosti, vysílá se to v budoucnosti, ale mluvíme o tom, že se to stalo už. To je takové no, jako... Tak my jsme kde velmi se intelektuální pořad vlastně. My jsme ve stříhle, ano, teď jsem, ano. Tak kde všude ho můžeme vidět? Kde všude můžeme... Tak určitě vidět. Na YouTube, na Instagramu budou odkazy, na Facebooku a kam se mi podařilo dát odkazy a kam se mi to podařilo prorvat. To jste už určitě zaregistroval, ten videoklip. Jak se můžeš takhle ptát, když to vyšlo všude prakticky. Když jsem to už několikrát viděla vlastně. Přesně, je to tak. Tak co, Slavíka se chystáš? Ne, to není jako tam... To není jako akce pro mě, já jsem úplně na unijem, jako to prostě je úplně... Jako dobře, pro... ale tak jako... Hleda, že bych se tam šel podívat přes sklo takhle, v zimě, že bych tak jako koukal. No a co si myslíš vůbec o Slavíkovi teda? Jako... Je to anketa popularity. Anketa popularity, není to jako anketa zpěváků, nebo je jako... Ne, to je popularita. To je popularita. To je popularita. Dobře. Jako mohli bychom se bavit o Andělovi, ale... Za chvilku se nám vypne televizor. Za chvilku se nám, za 293 sekund se nám vypne. Ale zajímalo by mě, kdyby opravdu tam někdo narval ze srandy člověka, který nikdy nespíval, sehnala by tu podporu, jak víš, že prostě by si třeba vydal jednu písničku na YouTube, aby třeba byl braný, že jsi vydal, že jsi něco naspíval. A teďka, kdyby je to nereálný, se na 200 tisíc třeba hlasů nebo kolik. No. Ale jestli by se třeba dostal do 5. místa 10. víš, že bys fakt vzal prachy, nakoupil SIM karty, zaplatil si armádu 10 lidí, kteří budou furt jenom changovacím karty ve dvou telefonech a budeš vlastně furt jenom hlasovat. Víš, jako vyjde ti to na randál, ale já nevím, kolik stojí nejvíc. Počkej, teď se nehlasuje už přes SIM karty, teď se hlasuje přes SMS má pořád. Přes web. Ne, SMSky jedou. Já jsem viděl hlasování přes web první, druhý. No, ale potom ti přijde SMS kód, který ty zadáš do toho. Jo, a potom mi přijde tak. Kód, který já musím platit. No, jasně. No, proto já jsem nikdy nehlasoval do Slavíka. Jakmile mi přijde ta SMSka zaplaťte, tak já už to vždycky Vždycky vím, že je dobře, nejlevnější SIM karta stojí 30 korun. Jasně. Tak si podíváš, uděláš nějaký průměr zpětně, kolik je na druhý, třetí místo, desátý, aby se tam objel, protože to je reklama obrovská pro ty pořadatele, si myslím. Tak koukej, tak do toho narveš 1,5 milionu. Máte to spočítaný milion? Ne, já nevím, tak 100 tisíc hlasů, krát 30, dobře, tak 3 miliony. No tak toho Slavíka nechci. Tak zase si musíš najít nějakýho, že jo, Ruska, to už Rusáka. Už mě někdo nechce, bohaté. Aha, tak to nic, tak to vlastně a není to tak úplně jako nereálný, že ty peníze ti to potom vlastně může vydělat. Je to, když to někdo veme jako obchodní plán, business plán, tak nemusíš být první, druhý, třetí. To by bylo zase divný. Ale že vletíš na 10. místo, no, nevím, že se tam někde ukážeš, musíš tomu věřit, tak když se budeš otevřít hospodu, tak tě to bude stát 10 milionů a nevíš, jestli to za půl roku nezavře, přijde covid, musíš udělat taky opatření kvůli Unii, je to všechno vlastně jenom, jestli to propočítáš a co ti za to stojí a co ne. Nebo jestli budeš otevřít krám v obchoďáku. Já jsem vlastně vydal písničku s DJem Rockstarem. No tak, tyjo, jak to, že už to netrenduje někde? Já jsem vlastně vydal písničku s DJem Rockstarem. To už taky asi někde je. Teď už někde vlastně běží. A možná... A kdy jako teďka někdy? Se to lino, je to zpátky, jsem, asi no, ty čtyři neděle. Jo, asi jo, to je skvělá, musím říct. To mě teda chytlo, to byla skvělá. To na to jsem fakt pařil a už to hráli v klubu jednom. No. Na rádiu to hráli, jsem slyšel cestou sem. Já mám strach, že otevřu rádio nebo otevřu dveře a tam budeš ty s DJem Rockstarem, jak je to úplně všude. Je to všude, a doufám, že budou lidi pro nás hlasovat ve Slavíkovi, takže můžete poslat mně hlas, Julianovi hlas. Můžete koupit vlastně jednu SIM kartu, kupte vlastně. Kolik může poslat z jedné SIM karty? No, 3 lidi můžeš asi poslat na no, tak ne? Hele, do každý kategorie. Koupíte jednu SIM kartu, prostě do kategorie, první místo, druhý místo, druhý místo, třetí místo, my už se nějak podělíme. A co, v pohodě, ne? Tak se uvidíme teda na Slavíkovi. No, vlastně. Tak jo, kluci. Konec? Konec, no. Počkej, tak jaký konec, to si neřekla moc hezky, tak ne, jo, kluci, konec. Já jsem odpověděla, jenom ne, to ne. Tak uvidíme se na Slavíkovi. No, máme to za sebou, takže Juliane, hodně štěstí. To zase nebylo tak těžký, vy jste mi teda... Jsem myslel, že to něco jak pevnost Bojard skoro, že tady prostě... Ne, to ne, my ti dáme ještě merch, ještě pánko. No počkej, my jsme se nerozloučili. Počkej merch, ale já tak bych tady rád něco řekl. No tak pojďme ještě, tak ještě říkej a hezky se rozloučíme. Tak ještě jsme se nerozloučili. Ne. Já bych tady rád o tom merchi něco řekl, co jsem prostě vymyslel, Martine, pro tebe.
Tak počkej, jak je to dá? Myslím, že to vystříhne. Ne. Povídej, to ne, povídej. To neřeknu, to je... Ne, řekni to. Co by si řekl? Tady to řekni. Nic, nic nechci, ne, Martin Hrnác a... Já to řeknu. To je krásný. Tady máš. Krásný, děkuju. Teplý šálek Martina Hrnáče, ohřívač koulí. No, je to studený, ale... No, nevím, co se se mnou děje poslední dobou. Ale každopádně, Julian vymyslel, že bychom mohli prodávat hranatý hrnek. Ale jak se bude jmenovat? Hrne, hranáček. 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 A pan producent, abych se to zase nepřivlastnil, vymyslel, že bude hranatej. A ten mi myslel, že bude hranatej, že máš výborný nápady. Takže kontrolujte to, že by slíbili mi, že na spodní části hrnku bude by Julie, nebo nápad, nebo něco, že tam aspoň něco takového jako bude. Takže nic, uvidíme, jakmile vyjedou hranatý hrníčky, teda hranáčky, takhle. Hranáčky. Tak zatím stojím já s panem producentem tady. A tím bychom se s vámi rozloučili. Bye, bye, bye. A zase... Bye, Julian Záhorovský. Julian Záhorovský a děkujeme. Zase příště. Děkuju za pozvání ještě jednou. My děkujeme za to, že jsi přišel.